Takže Honzo, tady v Teplicích těsná porážka 0-1, jak jsi to viděl z brány? Tak těsná, mrzí to určitě 1-0, ale my jsme zase první půli jsme měli strach hrát, já nevím z čeho, zatím se nemusíme dívat na ten spodek, nebo prostě musíme hrát to, co jsme byli zvyklí na podzim, a to jsme hráli, myslím, že druhou půli trošku a měli jsme nějaké momenty, nebo některé jsme nedotáhli, ale říkám, první půle byla hodně ustrašená, opravdu máme strach hrát a přitom ten strach vůbec my nemusíme, protože jsme hráli dobré zápasy, ať už doma, nebo i venku, ale nevím, co na to říct, jsme už několikátý zápas bez bodů a i když nebudeme se omlouvat, že jsme měli těžké soupeře, možná, že jsme to měli zvládnout doma, ať už Plzeň nebo Slávie, ale říkám, musíme dát hlavu nahoru a teď se soustředit všichni na Hradec a poctivě prostě trénovat a každý musí začít u sebe a musíme se prostě zvednout jako tým, protože jako tým jsme vyhrávali, jako tým prohráváme. Už jsi zmínil ten druhý poločas, tam dneska jste hrozili převážně ze vzduchu, Hošan tam měl dobré dvě šance i Tomáš Weber. Je to škoda, protože možná při těch standardkách nám chybělo trošku štěstí, ale dostáváme strašně hodně gólů po centrech, jako na pozici jsme tady tohleto nedostávali a musíme se na to každý podívat, kdo kde má stát a všechno, protože říkám, nám dal možná góla nejmenší hráč Teplic a říkám, je to obrovská škoda, protože Teplice nás nějak úplně nepřehrávali, i když první půli jsme, říkám, byli jsme trošku zataženi a měli jsme opravdu strach, ale nevím, prostě musíme zase pracovat a soustředit se na ten Hradec. Na druhou stranu, ty jsi dneska hodně zachytal? Tak o to tam jsem, protože některé ty zápasy teď nejsou podle mých představ, ale říkám, je to fotbal, jednou jste nahoře, jednou jste dole a říkám, čekal bych od sebe taky víc třeba v těch zápasech se Slávy nebo s Plzní, kdy možná jsem mohl chytit něco navíc nebo nějaký extra zákrok a možná bychom získali nějaký bod, ale to je všechno kdyby. Teda za týden už to zmínil ten Hradec, upínáte se k tomu, že tam by to teda už mohlo být, zase po delší době se hlavně představíte doma? Tak určitě my budeme čekat na naše fanoušky, že nám přijdou pomoct, i když se nám teď výsledkově nějak nedaří a budeme se snažit odvděčit tím našim výkonem, na který jsou zvyklí, že to prostě odjezdíme a ubojujeme jakoukoliv výhru, a aby jsme se přiblížili nějak té záchraně zase a já doufám, že nás přijdou podpořit tak, jak chodili se Slávy a Plzni. Hey, hey, Karviná!